Halo. Dobrý den, pane Daviši. Tady je Ron z listu Daily News. Jak se máte? Jsem Davis a nemám zájem. Tak se nezlobte, nashledanou. Tak moment. A to je všechno. To má být jako prodej. No já... Každou sobotu mi volá nějaká nula. Chcete mi asi něco prodat, tak se aspoň trochu snažte. Dobře. No, tak znova. Fajn. Ahoj. Tady je Ron z Daily News. Jaké máte dnes ráno, pane? Z prdele, co chceš? Ne, co chci já, pane. Co chcete vy? Roné, to už je lepší. Tak co prodáváš? Nabízím vám předplatné listu Daily News za výhodnou sníženou cenu. Voláme lidem, kteří náš list prozatím neodebírají. Takže to znamená, že ten, kdo už ho odebírá, musí klopit o hodně víc? Jo, zřejmě ano. No, mně je to jedno. A řekni mi, proč mám brát zrovna vaše noviny? Proč ne třeba Timesy nebo Voice, co? Co já na to, Roné? Že jsem mluvil s obchodníkem. Fakt dobrá práce. Takže si objednáte předplatné? Ne, už beru Timesy.